Krchleby, okres Nymburk. Ještě jednou dobrý den, chci vás tady opravdu přivítat a jsme moc rádi, že jste se v takovém docela hojném počtu přišli podívat na novou takovou naši věc, nebo dá se říct historickou, která tady zůstane po nás, která vlastně bude připomínat vlastně vznik krchleb, nebo první zmínka, kdy vlastně bylo mluveno o krchlebích. Nebudu to dlouho zdržovat, rád bych přivítal pana magistra Pekárka, který vlastně požehná tomuto kameni, ale první slovo dostane Martin Rilich, který vám trošičku řekne z té historie o krchlebích, jak to vlastně všechno bylo a vzniklo. Předávám slovo. Tak k tomu tedy, proč tedy ty tři dny teď budeme ve velkém slavit. Krchleby jako vesnice vznikly vlastně ve středověku, samozřejmě. V té době vlastně vznikla většina českých vesnic, rostly tady jako huby po dešti. No a jednou z takových vesnic byly i krchleby. Vyměřením takové vesnice byl pověřený lokátor, člověk, který našel místo, kde ta vesnice bude stát, vytyčil parcely, kde se stavěly domy, označil místa, kde budou pole, vymyslel, který sedlák, které pole, kde bude mít. No a to se stalo v případě i krchleb. Ovšem my nevíme, kde to bylo. Proto slavíme výročí první zmínky o krchlebích, těch 700 let, není tedy od založení, ale od doby, kdy se poprvé o krchlebích někde psalo. Najít to datum nebylo snadné, naštěstí už v 19. století historikové, archiváři to udělali za nás, ovšem krchleby nejsou v České republice jenom jedny, já jsem jich našel asi 7, no a tak se ty první zmínky tak trochu motají. My se o ten rok 1323 dělíme ještě s krchlebama u Pardubic. Já si tady myslím, že ten rok je náš, ne jejich, ale hádat se s nima o tom nebudu. Jak taková první zmínka vypadá? Jedná se o zápis v zemských deskách. Zemské desky to byly knihy, série knih, kam se zapisovaly různé věci ohledně držby majetku šlechticů, případně jejich dluhy nebo soudní spory. Ty soudní spory se zapisovaly do zemských desk půlhoných, protože se ti obžalovaní pohnali před soud. No a právě v zápise ze zemských desk úhoných se nachází zmínka o Benešovi z Krchle. Jo. A jak taková první zmínka vypadá a čím se Beneš provinil, že ho před ten soud pohnali, tak to vám rád řeknu, ale až zítra, když se na mě přijdete podívat do Sokolovny ve 12 hodin ve 4, ne, ve 2 a ve 4, tam budu mít přednášku o historii, takže určitě přijďte. Tak a předám slovo panu Pekárkovi magistru. Já si, přátelé, myslím, že většina z vás mě znáte. Nemám takový fond, abych obsáhl všechny, tak poslouchejte, udělám ten obřad ani dlouhý, ani krátký, nebudu hovořit jako arcibiskup, to v žádném případě, když ho někdy posloucháme, tak je to na hodiny a tak někdy méně je více. Je krásný letní podvečer a ta mohyla nebo
pomník, který bude upozorňovat na to, že tady vlastně začínala nějaká historie té vaší obce. Jste na ní hrdí, tady žijete, tady si budujete své domovy, své prostředí a říkám to jak o pohřbech, o svatbách, o křtinách. Mějte se rádi, držte se a buďte jako jedna velká rodina, která má vztah tady k této velké obci, protože ona je taková větší než třeba Jeníkev, kde bydlím já. A jistě, že když je větší místo, tak je více možností, více nápadů, ale hlavně právě to, abyste se uměli i pozdravit, protože dříve, když dítě nepozdravilo někoho z vesnice, tak ten rodič už to za chvíli věděl a běda tomu, kdo prostě nepozdravil. Takže buďme opravdu jako rodina a mějme takový zřelý vztah k této krásné vesnice až na ta auta, ale to je prostě doba. Tak ještě jednou vás tedy vítám a řekl bych to tak, jak na to mám tuto agendu. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost Ježíše Krista, který je vzkříšený a život, ať je s vámi i se všemi. Moji drazí, při žehnání tohoto místa chceme vyznat svou víru v Boha, který je Bohem živý. On je život, který vítězí nad smrtí a každý, kdo věří v jeho Syna, Ježíše Krista, ukřižovaného a vzkříšeného, má zaslíben věčný život. Proto se modleme. Bože, ty z nás tvoříš rodinu Božích dětí a my putujeme po této zemi. Kristus nám dává při vzkříšení našemu tělu podobu svého těla oslaveného. Vždyť on s tebou žije věčný Otče a kraluje na věky věků. Amen. Pokud by chtěl někdo přečíst malý úryvek z písma, může jít sem ke mně, já mu ukážu, co mám, co má ten někdo číst. Pokud ne, tam je paní Nováková, tak kdybyste mohla a chtěla, vy to znáte dobře, pojďte. Vyslechneme si čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Někdo snad řekne, jak mohou mrtví vstát a jaké to budou být tělo, až přijdou. Ty bláhový člověče, když zaséváš semeno, nezačne projevovat známky života, jestliže napřed neodumře. A Bůh mu dává tělo, jak sám chtěl, a každému semeni vlastní tělo. Tak je tomu i ze vzkříšením mrtvých. Do země se klade tělo, které podléhá zkáze, stane však tělo, které zkáze nepodléhá. Do země se klade tělo, které budí ošklivost, stane však tělo, které budí úctu. Do země se klade tělo slabé, stane však silné. Do země se klade tělo živočišné, stane však tělo zduchovnělé. Jak je tělo živočišné, tak je i tělo zduchovnělé. Stojí přece i v písmu, první člověk Adam se stal živou bytostí, poslední Adam však bude oživujícím duchem. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Tak, a nyní, drazí přátelé, se připravíme k tomu, aby bylo sněto toto krtlecké rauchlo a uvidíte v celé kráse to, co to je. Všemohoucí věčný Bože,
tobě je plnost naděje a útěchy. Jsi Bůh milosrdný a plný lásky. Slíbil jsi Abrahamovi, otci všech věřících, že získá zaslíbené zemi určité místo. Pochválil jsi Tobiáše za to, že s úctou pochovával své mrtvé. Tvůj syn byl položen do hrobu, třetí den z něho vstal jako vítěz nad smrtí a slíbil i nám, že s ním budeme věčně žít. U jeho hrobu zazněl hlas, proč hledáte živého mezi mrtvými? V síle této naděje tě prosíme, dobrý Bože, aby tvé požehnání spočinulo na tomto místě. Kříž tvého syna, ať je znamením naší víry a ať v nás je víra, naděje a láska, ať je místem, kam se budou příští generace obracet a měli být. A tak nyní pokropím toto místo a pak se pomodlíme Otče náš, udělím vám závěrečné požehnání a v klidu se rozejdete, ale utíkat nemusíte, protože nikdo se prát tady nebude. Všemohoucí věčný Bože, ať toto požehnání se dotkne tohoto pamětního kamene, neboť my už tady nebudem, ale ten pomník, když tady bude tak dlouho, jako trvají chleby, tak by to bylo úžasné. Požehnej toto místo všemohoucí a milosrdný Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Vás pak požehnej všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Kontaminované to není, nebo to nyní se spojíme v modlitbě a pomodlíme se tu modlitbu, kterou nás učil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jej si na nebesi, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako jimi odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Všichni svatí a světice Boží, zvláště svatý Václav svatý, Vojtěch Jan Nepomucký a ostatní, ať chrání tuto obec, aby vzkvétala k užitku vašemu i celé církve. Kostel tady nikdy postaven nebyl, víte, že patříte pod Veleliby, kde je velikánský kostel, ale každý jsme jako malým chrámem. Jsme Boží stavba a v té Boží stavbě jdeme životem tak, abychom vydávali opravdu užitek a užitek, aby byl trvalý. A tak se skloňte před Bohem a přijměte toto závěrečné požehnání. Pán s vámi, Bůh zdroj všeho života nám skrze svého syna dal naději na vzkříšení. Ať ve vás tuto naději upevní a ať vám žehná. Ať dá všem zesnulým věčné odpočinutí, světlo a mír a všem živým, ať odpustí hříchy. Ať dá svým věřícím účast na životě vzkříšeného Krista. Amen. Požehnej vás, vaše rodiny, domovy a tuto obec a všechny lidi dobré vůle, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu, Bohu díky. A úplně na závěr myslím, přátelé, také na všechny ty, kde se ve světě válčí a bojuje, čili modlitba za mír, aby všichni jedno byli
ať už to jsou z východu nebo ze západu, ale je potřeba žít tak, aby ostatní státy nám mohly závidět. Zrovna to samé přeji těm vašim domovům a všem lidem dobré vůle. Díky vám a mějte se dobře, užijte si dnešní zbytek dne a ten zítřejší opravdu tak, abyste na to mohli dlouho a dlouho vzpomínat. Mějte se pěkně a děkuji za přijetí. My děkujeme. Rádi vás určitě zítra uvidíme všechny na jarmarku. A když ne na jarmarku, tak u koupaliště je postavená stage, kde bude velká hudební produkce, kde se začíná malými dětmi. Bude to posouvat se přes teda malé děti, tanec, dechová hudba až k pokročilejšímu trošku roku. Takže i buďte schovývaví v tom, že ta hudební produkce tady bude trošku i znát v noci. Takže prosím, neposílejte na nás stížnosti, ale budeme rádi, když se nám s vámi se všema setkáme a přijdete se s námi pobavit a vlastně tuto událost vlastně oslavit. Je to vlastně událost pro nás, pro všechny, nejen pro nás dva, kteří se snažíme to vlastně nějak zařídit, ale je to, děláme to vlastně pro vás v tom, že to je krachlebská událost. A to, děkujeme. Za to vám všem dík. Já vám taky tedy děkuji ještě jednou, že to takhle dobře proběhlo. Děkujeme. A skutečně, ať jste jako jedna rodina. Díky moc. Snažíme se o to. Já si to myslím. Bejval to prakticky. No, tak svět se mění, je v jedné pohádce, ale něco zůstává. A hodně co zůstává. Dobře, děkujeme.